Tak jo, páni a dámy, vítám vás poprvé na TikToku KSMaser.cz nebo Maserovo. A hlavně se chovejte slušně, nečeká vůbec žádnou odezvu od tohohle. Ani nevím, tady nejsou filtry v tom, což je velice omezené, ale jsem na Crazy Gaming. Pokud byste chtěli, tak samozřejmě můžete přijít hrát. Tak já vás tady malinko provedu, teda se mi to podaří. Ale ne, že se skočím vyspat. Už se někdo dal ovci za barák, nebo co? Jsem to nejspíš sám. Tak jo, tohle je můj malý domeček, samozřejmě trošku nedostavěný ještě. Jo, pak se mi někdo dal ovce. Ježko vyločili, co jsi odbůra. Zdravíčko, zdravíčko. Odbůral. Tak, hej, upravím. Proč nemůžu ven? Kdybych seděl? Tak to už je to dobrý. Ale jsem na Crazy Gaming. Pokud byste chtěli, tak samozřejmě můžete přijít hrát. Tak, já vás tady malinko provedu. Teda, až se mi to podaří. Je, ale ne, že se skočím vyspat. To se někdo dal ovci za barák, nebo co? Tak jo, tohle je můj malý domeček, samozřejmě trošku nedostavěný ještě. Jo, pak to se mi někdo dal ovce. Ježko vyločili, co jsem odbůra. Zdravíčko, zdravíčko. Odbůral. Hejdu, pravě. Proč nemůžu ven? Kdybych seděl? Tak to už je to dobrý. Samozřejmě nemusíte psát, jo, je to na vás. Já už jsem na tohle zvyklý. Tak, tady je můj takový malý skládek. A co ještě dalšího? Takže, tady jsou nějaký schody, tady k domovi. Včera jsme spolu streamovali jak na YouTube, tak na Twitchi. Pokud chcete, teďka jsem vydal asi před půl hodinou takový bláznivý sestřih, tak snad se vám to bude líbit. Tady mohu utíkat, že jo. No a on tady hodně udělal věcí. Ale já se budu věnovat nejdříve asi miningu, protože potřebuji, mám málo diamantů. Potřebuji trošku rozšířit, že jo. Životu má Guardian, já bych řekl 20, ale to je málo, že? To je možná 50, co myslíte vy? Tak, já ještě ukážu ten skládek a vrhnu se na to. Takže, tohle je můj malý skládek, tady je pár diamantů, tady je nějaký redstone, samozřejmě, tady je hodně kovů. Tady vzadu, jo, takový přeplňovací bedny, kdyby to náhodou nestačilo. Tady jsem něco asi bordel dávno. Tak, a tady je ten systém. Samozřejmě to budu ještě rozšiřovat. Mám před připravený jenom na sudy, na nějaký suroviny, co jsem vyběhnul. Tohle ještě v těchto bednách, to ještě není zapojený. Kolik? 30? Tak to jsem měl daleko. Takže mám u sebe krimpa.
elitru. Já si to pořád pletu. Takže vydal ten Dynes. Nepotřebuji vyjádřím. Jenom na chvilku, jo, pak se budu věnovat tady okolí a tak dále. Ještě bych vám mohl ukázat ten hezký spawn, takže nevěřím na spawn. Já si musím trošku posunout čet. Ale tak. Jaký máme? Hezký. Tak jo, máme tady i pár moc toho teda neuvidíte, už je zase tma. Jojk. Jednodušší asi bude back. Spát.